Tohle je náš zahradní kompost. Sem dáváme všechen odpad ze zahrady. Tohle je uzrálá hlína, kde letos byly cukiny. Na jaře se země vybere, dá se do květináčů a na záhony. Přeháže se to z jedné strany na druhou a tady vznikne zase prostor, kam budeme celý příští rok ukládat. A tak pořád dokola. Tady je žížaliště mého manžela. Je to nádoba, která nemá dno, takže ty žížaly si volně můžou cestovat zemí po celé zahradě. Jednou za měsíc až 2 jim tam manžel dá kýbl hnoje a tím vlastně se živí. Když mám velký přebytky z domácnosti, tak jim tam něco taky hodím. Problém je v tom, že když chceme jít na ryby, tak žížaly nejsou nakrmený, jsou zalezlý metr ve spod a prostě žádný nenajdem. A z toho důvodu jsem si pořídila vermikomposter domů. Je malinký. Pravda, jako odpadem bych uživila 4 až 5 takových, ale mně to stačí. Byly tam jenom ty šedý 3 oddělení. 4. mi přidal manžel, protože jsem v létě pocítila potřebu ještě jednoho. Úplně vrchní mám teď čerstvě prázdný, protože jsem ho vysypala. Žížaly jsou zvědaví a pořád se tam lezou dívat. Nechávají po sobě takovýhle stopy. Tam založím nový odpad. Oni tam dírama vylezou a budou pokračovat ve své práci. Tak, nahoře je prázdno, jak už jsme si ukázali. Pak jsou nejnovější žížaly. Ty mají zakrmeno a zrovna se tam docela pasou. Jsou tam vermikomposter i žížaly jsem objednala přes internet. Přišlo to v pořádku všechno. A teď nejspodnější. A tady je to už skoro hotový všechno. Tady už jsou pěkné žížalky. Ze zkušenosti vím, že v tom skoro hotovém kompostu bylo nejvíc malých kokonků. Teď teda zerovinka žádnej nevidím, ale žížaly tady pracují jak steklí. Takže si myslím, že tam určitě taky nějaký budou. Takhle to mám pěkně rozdělaný a krmím bramborové slupky, okurka, která už měla něco za sebou, takže jsem ji do kuchyně ale nechtěla použít. Tohle jsou proklady na vajíčka, kávová sedlina a trochu vody. A to mají určitě na 14 dní až 3 týdny žrádla, protože zas až tolik, tak rychle oni to nespracujou. Takže krmím zhruba tak jednou za 14 dní takovéhle množství, nebo menší, jednou za týden, jak kdy. Tady mají založeno, takže tady krmit nebudu. Vidíte, že tady je žížal, teda ale opravdu od malinkých až po velký, krásný. Když jsou tam ty malinký, tak určitě tam nějaký kokonky taky budou. Tady nějaká zdrhá, takže ji vrátíme. A jako dobrůdku jim tam dáme trošičku mouky, aby jsme jim přilepšili. Dneska je státní svátek, tak ať se holky pomějou. A dáme v obou. Tyhle nově přikrmený si ukážeme zítra nebo pozítří, jak to s nima
jak s tím zatočil. Vermikomposter mi nezabere čas takřka žádnej. V létě jsem ho měla na dvorečku tady postavený, v místě, kde nesvítí vůbec sluníčko, tam je celý den stín. A přes zimu už teď vlastně ho mám nastěhovaný v kotelně, která není ale vytápěná, ale nemrzne tam, takže je tam nějakých pěkných 10 stupňů. Žiželý čaj jsem slila, je to asi měsíc. Mám ho tady v konvi nalitej a když zalejvám doma kytky, tak si takhle trošku přicmrnu do vody a pěkně s tím zalejvám. Časově bych řekla, že to vůbec není náročný. Když jdu okolo, tak se podívám, jak se holky mají a jinak mimo toho krmení jednou za 14 dní si jich nemusím všímat. Největší problém, který jsem měla, byl ten, že mi žižely začínaly utíkat. Takhle okolo jich byly kvanta. Kvanta, když jsem zvedla víko. No pak jsem se na facebookové skupině dočetla, že je to tím, že jsou přehřátý. Venku byly tropy, takže skutečně asi jim tam byl hic. Přestěhovala jsem je do studené garáže a bylo po problému. Teda musím říct, že žádný velký problém jsem neměla. Asi prostě jsem měla štěstí, že se mi to s holkama dařilo. Největší radost mám z toho, když vidím, že jsou spokojení, že jsou tam malinký žiželky, množí se a je jim tam dobře. Kamarádky, kterým ukážu moje žiželiště, tak se jenom usmějou a zakroutí hlavou. Nevím, jestli bych je přesvědčila o tom, že vermikompostování zachrání planetu, ale rozhodně by si to asi nedali do chodby nebo do kuchyně, což já jsem teda na jaře měla v kuchyni, protože jsem nevěděla, jak to s nima bude vypadat. Měla jsem je po novotě, protože u násadu jsem si koupila někdy v dubnu a byla jsem zvědavá, jak pracují, jak rychle a tak. Takže jsem se za nima chodila dívat, já nevím, co 2 hodiny a proto jsem je měla doma. Ale nevím, jestli některou z mých kamarádek navočkou na vermikompostování. Asi zrovna to nejsou typy, co by měli radost z toho, že se jim množí žižely doma. Ale komu se žižely nevošklivý vřele doporučuju. Je to prima zábava. Občas si s nima popovídám. Oni mi za to dají dobrý hnojivo pro kytky a všichni jsme spokojení.